Je, nazdar, Romane. Nazdar, Davide. Tak kam se mě to dneska vytáhlo, člověče? Ale vítám tě v Jeseníkách. Čau. Tak člověče, co tady dneska máme? Velký apartmánový dům. Kolik má apartmánů na tyhle barák? To je obrovský. Tři obrovské apartmány to má. No počkej, tak to musí mít ale spousta lůžek, ale. 20 lůžek, ale s tím, že to můžeš upravit až na 25 lůžek. V tuhle chvíli? Ano. No a pak koukám, půda využitá, nevyužitá? Půda je kompletně prázdná a tam můžeš udělat další apartmány. Pecka. Tady se dostaneš nějakých 35 jako lůžek třeba? 35 a 30 bez problém. To je skvělý, to je skvělý. Ale pojďme se podívat dovnitř. Tak jo, tak pojď. Tenhle apartmanový dům se nachází přímo v lázeňském městě Velké Losiny a nabízí tři velmi prostorné rodinné apartmány, ve kterých nebudete stíhat převlíkat ložní prádlo. Každý apartmán má svoji vlastní kuchyň a zrekonstruovanou koupelnu. Krom apartmánu je v domě také jedna velká společenská místnost s krbem a televizí. V přední části domu naleznete bar s výčepním zařízením a s dalším společným prostorem. No čověče, tak ten interiér je fakt obrovský. Ty nový koupelny, to se mi líbí. Ale co mě zajímá, co všechno nabízí tahle ta zahrada? To budeš čumět. Pojď se se mnou podívat ven, kamaráde. Kamaráde, když já se tady porozlídnu, tak tady je snad úplně všechno. Jak je tahle zahrada veliká, prosím tě? Necelých 8000 metrů čtverečních. 8000 metrů? Tak to je hustý. Hele, vlastní trampolína, tenisový kurt. Tenisový kurt. Na druhé straně bazén zakrytovaný. Ten tenisový kurt má i vlastní světla. Ano. Tak to je hustý. Dokonce i vlastní posezení. Vlastní posezení, těch posezení tady vidím celkově nějak. Několik altánků, ve stínu, u grilu. No hele, 20 lůžek super, ale kde zaparkujou ty auta? Hele, místa dost, podívej se, dvojgaráž a spousta místa na parkování. A dvojgaráž je k tomu? Jasně. OK, beru zpět, místa tady je fakt dost. Já si myslím. No hele, tohle místo snad nemá žádný chyby. A to jsi ještě neviděl okolí. Pojďme se na něj společně podívat. No tak to jedem. Deset minut od domu máte koutské sjezdovky, které nabízí využití jak v létě, tak i v zimě. A třeba nejdelší sjezdovka má přes 3 km. Na druhé straně máte termální lázně, kde se můžete po celé dni nádherně prohřát. Pak je to samozřejmě praděd nebo unikátní elektrárna Dlouhé stráně, kterou určitě stojí za to navštívit. A hlavně všude kolem máte nádhernou přírodu. Jak sami vidíte, tohle místo má celoroční využití a poptávka po ubytování je zde enormní. Investicí tady rozhodně neprohloubíte. Není pochyb, že tato lokalita cenově poroste, tak neváhejte a své šanci nepromarněte. Budeme se na vás těšit na prohlídce.